Ahoj, máme tady další den. Ahoj, moc se na něj těšíme. Dneska vyrážíme brzo, je 7 ráno. Měli bychom jet kam? Na Skokanský můstky, do Sarajevo. Ano, Sarajevo. Tak uvidíme, je to jeden z našich cílů. Ano, to jsme si... od začátku. Ano, ten byl dál, ano. Je to úžasný, já se teda moc těším. Je to perfektní. Uvidíme, jaká bude cesta, snad lepší, než když jsme jeli sem. A těším se. Ani nevím, kolik to máme kilometrů. Já se podívám za chvíli do navigace. Takže by to mělo být nějakých 350 km necelých, asi 6 hodin odhaduje. Uvidíme, jak to budeme stíhat. Budeme se taky někde zastavit, podívat se. Chceme se podívat u těch skokanských můstků, chceme se podívat přece u těch hotelů ještě, co tam byly, do Sarajeva. Takže těším se, bude to fajn. No, zase štěrk. A jedeme štěrk. Ten normálně. Ano, ale dneska už z ní nemám takovej strach. Ukázal jsi mi, že na tom umíš jezdit. Takže... Tak tady je takový uježděný, tak to ještě jako dobrý. No. Já vím, ono to je všechno uježděný. Hele, už jsme tady. Krásný. Na jak dlouho? No, už je. Ne, tak zase prd. Asfalt není. Máme zase štěrka. To jak je to daleko? Hodně daleko. Ty si dělají srandu. Máme ho určený. Já nechci. Tak my jsme věděli, že vlastně jako nebo tady vůbec jako, že všude nebude asfaltka, že jo, ale zrovna tady bych to nečekal. Tak jo, tak pojedeme po štěrku, uvidíme. Koukám, že už se s tím nemá zlý, že už jedeš docela svižně. Ale jsme zase zpátky na asfaltu. No, tak uvidíme, jak dlouho ten asfalt bude pokračovat, ale vypadá to na krásný den. Jo, je úplně vymeteno, je to super, no. Je vymetená cesta před námi, žádný provoz, nic. Zatím nám ještě vlastně nepršelo, že jo? Nejenom na začátku dovolený. Na začátku to jsme si vybrali a jo. je klid. Tak doufujeme, že nám to vydrží i zbytek dovolený.
Jak si, miláčku, užíváš zatáčky tady ty hezký? Jo, super. A měly by být před náma kopce ještě. Já jsem viděla. Teď jsme navigace. teda taky dost vysoko. Pěkný výhledy jsou. Na kameře to asi nebude vidět, ale... Je tady i pěkná krajina. Projeli jsme Drvarem. Drvar se jmenoval. No, Drvar. Jo, Drvar. Tam nám to ukazovalo asi 300 km vejít do cíle. No, to... Ještě ráno, taky máme čas. Času dost, nespěcháme. No, vypadá to, že ne. Hezký zatáčky, pěkný pohledy, ale jelikož máme kameru na přední části motorky, tak vy to neuvidíte, ale my to vidíme. A kvůli těmhle krásným místům jsme podnikli tuhle motodovolenou, aby jsme se někam podívali a bylo nám z toho moc fajn. Je to hezký. No. Líbí se mi moc příroda. Jsem ráda, že jsme výletili. Výletíme, budeme výletět. Ale není zase tak odlišná od nás. To ne. Taková dost podobná. Jak na ty kopce hory. Jo, na ty kopce a hory, ano. Ani člověk jako mu nepřijde až na to teplo teda ještě, že je někde jinde. Ano, to teplo dělá divy. No. Ale pokud se jede, tak to nevadí. No, horší, když se staví. Dobrý. Přiměřeně k našim. Kromě toho štěrku teda. Nestěžuju si, no. Je to dobrý. Jo, spousta zatáček před námi. Uvidíme, co nás čeká ještě. A je krásné. Po cestě už nic zajímavého nemělo být, ne? Jenom vlastně to Sarajevo asi. Můstky, no jasně, no, ten hotel a uvidíme. Nějaká ta klikatice by měla být přece. Jo. Tak uvidíme, co jsme načárali na mapě. Kam nás mapy CZ donesou a dovezou. Já na ně spolíhám, jsou dobrý. Jo, jako nejrychlejší cesty, že po štěrku a tak dále. Ne, my máme nejkratší. Teda nejkratší, pardon. Nejkratší a to umí dělat divy teda. No to jo, to se mnou si zahrálo, teda v tom případě na tom štěrku to bylo opravdu div. Divoucí. No ten štěrek je hroznej. Ale zvykám si. Teď už jedeme dolů. No, takže těch zatáček bude dost, to si vychutnáme. Vypadá nadějně. Držím se tě jak klíště a je to super. Jo.
Byl to pěkný úsek, že jo? Pěkný zatáčky, dobrý počasí. Teď vypadá, že nás čeká jeden blázen před námi. A rovina. Dlouhá rovina. No já si myslím, že nějaká zatáčka se najde. Myslím jako bez kopců. Podle mapy, že to je nějaká planina. A je to nějaká planina. Je no. To je náhodou pěkný. I tohle je hezký. No je to zajímavé, no. Tohle je trošku jiný, no. Bez kopců jako po těch Alpách je to znát, no. A tak tady jsou aspoň hory na krajích. Je tady i příjemný vzduch. Jezdím teďka s kopenou helmou, je mi fajn. Nemusím být zabarikádovaná. Co to bylo? Nevím, co to bylo. Jsem se nějak zasnil. No jo, když se vždycky zasníš, tak jedeme jinam, ano. Jinak zážitky zatím z cesty jsou parádní, veď? Jo, dobrý, super. To letí na nás. Dravec, útok na motorku. Ty, protože to je krásné. To bylo ofous. Nalíznou tě nahoru helmu. Přišlo, že ti do ní jako lehce narazil. No, jako bylo to o kousek. Dal bych si kafe. Tak tady snad budou mít. Nějaká herna, jo, to vyšlo. Vidíme, zeptáme se. Je moc brzo. Jo, tak vypadá, že kafe tady mají. Jsme si ji objednali. Dobrý kafe. Vypadá nádherně. Voní. No a pokračujeme dál. Kafe bylo dobrý, takže zastávka se vyplatila. Dostali jsme k tomu studenou vodu, sladem, paráda. Tak to má být. Bylo to výborný. Ježišmarja, kafe bylo dobrý. Tak teď nás čeká, co ještě jsme pak zjistili, že ještě potom budeme mít na cestě nějaký to jezero jsme počítali. Jo. Na to jsme zapomněli. A nevím, jak se teďka jmenuje, takže ti neřeknu. To nevadí. Prostě nějaký jezero. Koukám do map a to jezero, to mělo nějakých 20 kilometrů před námi. To už je docela kousek, co? No, za chvilku. Teď nám zbývá ještě do cíle nějakých 200. Takže máme za sebou tak 140, 150. Asi 140. No, to je pěkný něco náhodou. takového.
Utíká to, no. Na motorce to vždycky utíká. Jo. Ten den je i krátký, si kolikrát říkám. Tady je nějaký město. Bude to Livno, no. Livno, Nevím, já jsem si nevšimla. Jestli jsem dobře koukal, tak Livno. Ty si s tím teda nemazlíš. A vždycky mrskneš na tom kruháči, že si říkám, že někam ulítnu. A jinak obchody jako všude. Jo, je to prostě klasické město. Nedodržují se 50. Tak my se snažíme, pokud je nechceme platit. Ne, já nemám na pokuty. Já jsem říkala, že chci na dovolenou, ale ne, že budu platit pokuty. To jsme se dohodli na začátku. Ale předjíždí nás statečně všude. Je pravda, že všude, čara kde... není zeď. Ano, čara není zeď. A když jedeme předpisových 50, tak prostě nás předjíždí ve městě. Ale jsou to místní, protože ty vědí, kde můžou, kde nemůžou. My to nevíme, proto jezdíme tak, jak máme. Tak jo, tak pojedeme. Zase v polku. Tak jo, tak jedeme dál. U jezera jsme nestavili, ale tady podle mapy jedeme do kopce, tak by mohlo být pěkně vidět na jezero z vrchu. Takže bychom mohli zastavit, jestli najdeme nějaké místo. Mohli, protože mám žízeň. Něco bychom si mohli zakousnout. Máme krátkou zastávku. Něco bychom prdelí. Jako vždycky. Že bychom tam mohli něco nafotit a odpočinout si. Já bych se docela protáhla nožky. Zkusím najít nějaké místo, no. Místní. Paráda. No, ale tady je to vidět pěkně. Na kameře teda asi ne, ale... Tady by to mohlo někde, kdyby se nám podařilo tady někde zastavit, že jsme přišli na druhou stranu a mohli bychom se tam nafotit. A aby tady nebyly stromy, aby jsme mohli, aby bylo vidět. A spíš uvidíme, jestli... kolegové. Jo, zdravíme se všema, koho potkáváme, toho zdravíme. Zdravíme i skutristy, ale... Všechny. No všechny, no, ale... Všechny. Ne, všichni. Hele, tady by to... Zastavíme. Jo, zastavíme. Tak jo, tak tady. Tak budeme fotit a filmovat. Je to pěkný, je to pěkný. Je to zajímavé. Jsou tady... Trošku mlhavo, ale... Tak je vidět, že to jezero je velký. Napůl vyschlý. Napůl vyschlý, to je pravda. Při těchto pařákách, když já tady stojím, tak jsem taky celá suchá.
Spotřeba krásná. Motorka pěkná. Příroda pozlující. Pěkný kopce. Zajímavé, jak tam jdou ty krávy, co si fotil. No, ty byly dobrý, no. Ale fotky nevyšly, to byl moc velký zoom, takže... No, to ne, no, to nešlo. Jako jsou takový rozmáznutý, no, ale pásly se tam pěkně. To jo, tam dole, kolem na tom pobřeží pěkný náhodou. No, takže teď letíme dál. Uvidíme, co nás ještě bude čekat. Do cíle je to nějakých 170 zhruba. Takže jsme vlastně v půlce. Jo. Dalo by se říct, že v půlce. Já jsem na to zvědavá, jaký to bude, no. Zvědavá hlavně na ty skokanské musky, na ty olympijské hry, co se tam konalo na tom místě. A to je ještě dost daleko. Já vím, že to je daleko, ale no, mapa ti ukazuje docela slušně taky, že tam bude ještě pár klikatic, takže dobrý. Jsem zvědavá na naše dnešní ubytování, jaký bude, kde budeme spinkat. No, uvidíme. Recenze byly takový všelijaký. No, to je pravda, no. No, tak. Hlavně, že to bude mít postel, sprchu, záchod. To ostatní zase postaráme. Mohli bychom si dneska dojít na večeři někam, když tam bude. To bychom mohli, nějak nám to nevychází. Vůbec nám poslední dobu to nevychází, to jídlo. Ale to nevadí, hlady jsme neumřeli, ani neumřeme. Na to jsme moc šikovní. Ne, to zase ne. Ale tak v restauraci je to v restauraci, no. Chce se to najíst. A řekli jsme, že vyzkoušíme všude pivo. Ani jednou jsme ho nevyzkoušeli. Neměli, no. Vůbec. To jsme celý my. Takže jestli bude příležitost, tak si dám dneska pivo. Já ho moc nemusím, ale proč bych nemohla ochutnat nějakou zahraniční značku, no. Kafe dáváme, tak kafe to je v pohodě. A každý den panáka po příjezdu na místo. Jo. Jestli si všimli, tak Jack Daniels u nás prostě vede. Ale taky dojde po cestě, protože jsme zjistili, že jsme koupili jenom malý balení. Jeho málo, no. Tak někde koupíme, snad půjde, ne? No a doufám, že jo. Ježišmarja. Dezinfekce. To ne, to by si musel mít slivovici, aby to byla dezinfekce. To nevadí. Tady to je taková jiná dezinfekce. Ale vypálit červ se musí, to je pravda. Jo. Tak zatím nám ani blbě z ničeho nebylo, takže... Ne, nebylo. Zatím dobrý. Tak jako mně přijde, že to jídlo je pořád tak nějak vesměs stejný, pokud se nedáš vyloženě jejich nějaký místní, kde je tam skopový a vaří se tamhle s tím a tady s tím, tak když si dáš normální maso, vidíš, co ti přinese na talíři. Hele. To jsou ovečky? No. To je jako... Ty jsou skvělý, ty bláho. No, klidně šli přes cestu, jim je to jedno. Tak oni jsou místní, ty si na návštěvě dávej pozor. Tak dáváme, viděla jsi, no. Jo, to jsem viděla, to ne, tak hele, už jsme potkali dravce, už jsme potkali ovce i, takže je to vyvážený. Mělo by to být všechno v pořádku. Myslím, že i nějaký ten pes byl, ale žádný nezuřil, tak je to dobrý. No žádný po nás nevyběh a potkali jsme jich docela dost. A to, co si fotil tamhle v Uně, tak přece v té zahradě, já jsem ti říkala, nechoď k němu blízko, aby po tobě nebylo, aby byl línej. Se nechtěl ani zvednout, chudák. Ale ten kámoš se mi tam líbil, ten pes, co chodil s námi ty 2 dny, ten byl přece z té restaurace, jak jsme byli na těch nuggetách a hranolkách, tak ten tam s námi ťapla jsem tam a jezero. Jo, tak to je trošku jiný. Ale je stejně krásný. Aspoň jsme se někde zastavili, tam předtím nebylo. Takže mapa ukazuje, že se to jmenuje Blidyně. Blidyně jezero. Ahoj. Takový menší. Mám tě tam. Naše úžasná motorka. Křečík je taky na místě. Takže je to paráda. Cestuje s námi. Sleduje dopravu. Ano, sleduje dopravu.
Bála jsem se teda, že ho někde vytratíme, ale je zkontrolovaný, je v pořádku, sedí v tašce vzadu na kufru, takže je to paráda. Bála jsem se, jak budeme cestovat s tou taškou. Jo, protože jsme přece jsme jenom naložený, ale... Jako těžký jsme dost. Těžký jsme dost, ale je to v pořádku, veď? Jako jo, nedělá to. Když už i Grossglockner si s tím vyjel až nahoru, tedy s tím zatížením, tak jo. A že to tam klouzalo na těch koskách. Bylo to tam fakt hnusný. Tak nejhorší je jet pomalu, no. Když se jede rychle, tak je to jako... Ale oni nás vycvičili jet pomalu, viď? A ten štěrk taky, úplně senza, ano. Jo, přátelé, není na tom, když se musíte snažit jet pomalu a vědět, že když uděláte chybu, tak vás to schodí na zem. Ale nebudeme říkat, že jsme nespadli, ale my padáme na místě většinou, krátká noha. Víš, zlato? Jo, to se stává, no. A tak já nic neříkám, mě to nevadí. Krátká noha, no. Krátká noha, no. Nenarostly delší. Ne, nenarostne. A pěkná cesta, tady je pěkná, to je super. Není ani tak zatížená provozem? Ne, máme na to nějak štěstí, víceméně. Zatím ano. Jako, já si nestěžuju, je to fakt volný. Prosím, ty by si nestěžovala, nikdy by tam bylo 50 000 aut a musel si před ním mezi nima kličkovat, já vím, mezi nima kličkovat, viď, a užívat si to a je mi to, hele, úplně tě vidím, jo, jak se úplně na to klepeš. Tak jako na zatáčky, tak na tady to všechno. A to je dobře, proto ráda s tebou jezdím, protože se nebojíš. Máš respekt, ale nebojíš se. A tohle je takový pěkný, rychlý úsek. Tady je to pěkný. Padáme dolů. Ale když mě se to líbí všude. Mně se to líbí, protože jsi v přírodě, jsi blízko přírody. Je to krásný. A je to na tobě, kde zastavíš, kde si odpočineš, kde se neodpočineš. Jestli chceš nebo nechceš, s tím autem máš problém zaparkovat, jo? Ale tu motorku vždycky někam upíchneš. I když zase s autem nemusíš se bát štěrku, že jo? No tak. Tak autem tady rychle zastavíš, zapíchneš a je to, no. Tak teď už nestíháme. Já nechci. Už jsme to minuli. No, tak teď jsme stáli před chvilkou. Když už takhle pěkně jedeme, nebudeme přeci zastavovat každou zatáčku. To nechci ani. To chce si pořádně užít, vychutnat, poprat se s tím. Je to super. A cesty jsou docela upravený teda, jako nestěžuju si. No tady je to normální. A místama je to kolikrát lepší než u nás, když jezdíš. No, když vemám, že to není nějaký zvláštní tah. No ano, neber, že tam jsme našli štěrk nebo takhle. No, to můžeš najít i u nás kolikrát. To bylo v Chorvatsku vlastně, že jo, a kousek. Já beru cestu teďka jako takovou, no dobře, no jo, tak. Štěrk byl vlastně paradoxně v Chorvatsku. Tam jsem ho nečekala. Tam jsem si myslela, že když to je jakoby do té Uny, že to tam má nějak jakoby zajištěný nebo prostě připravený a ono to tak nebylo. No. Mešita zase pěkná. Mešity mají všude hezký, to je pravda. To je pravda. Nějaká vlajka, jsem si nevšiml. To ti ukážu až video. No. No nevím, taky jsem si nevšimla. To je jedno. Koukám po okolí, máš tady pajsku, jak si dej pozor. Jasně.
třeba na motorce taky perfektní. I na to, že jedeme dva naložení kopec na kopec, že i na to dupne člověk, tak můžu říct, že se mi ta spotřeba moc líbí. Jo, dobrý. Bude levnější rovná aspoň. Jo. Počítali jsme víc. Jo. Takže naprostá spokojenost. Zatím ty ceny jsou tak nějak bajvočko plus minus jako u nás. Veď, když jsme se tak dívali. Další tunel. Ten je dobrý. Ten byl takový radostný. A tady myslím, že jich bylo víc v mapě. Tady kolem toho jezera myslíš? Nebo co to tady máme vedle? Asi nebude vidět. Všechno vidíme líp. Jo, něco bude na kameře vidět, možná záblesníkého mobilního. Třeba mi to naláká. Tak oni většinou mají udělaný to, že mají, jak to mám říct, kolem toho vždycky udělaný, kolem toho jezera nějaké ty chaloupky a tady, když tam můžeš ubytovat. Mají to hezky udělaný, mají tam i lodičky, ty molíčka udělaný. A trochu z toho jezera tam byla zima, která tam foukalo, která byla chladno. Chladno tam bylo, tam foukal ten. Ale jinak to mají v stejném stylu, protože to mají udržovaný, hezký, čistý. No, spokojenost. Jo. Zatím Bosna jako dobrý. Další tunel. Krátký. To bylo tam nějakých pár metrů, no. Až jsme z tunelu venku. A další. Ty jsi tunel. Taky krátký. Říkám, že ho psáme z tunelu do tunelu. A dobrý náhodou. A další. Je trošičku delší. 552 metrů. No. Tak kolik jich ještě bude? To nevytuším. Ale je teda teplo. Je dost velký teplo. Zase škola. Samá škola. I po těch vesnicích byla škola. To bylo skoro v každé vesnici, víš? No, ano. Nebo jakože, přišlo mi často, no. Dost často, ano. Teda otázka, jestli jsou ještě funkční. Ale tady jedeme přes to jezero. Nebo přes nějaká nádrž nebo něco takového. Nebo nějaký slepý rameno. Nevím. Těžko říct, mapě nevidím. Další díra. Jak do nebe.
Teda nechci nic říkat za to, ale ty se s tím vůbec nemazlíš. Ty to tady šviháš, já tady se nakláním s tebou jako, já nevím, jak ptáček na větvi. Jako, líbí se mi to. U toho kamionu jsem neměla jako docela dobrý pocit a ještě s tou dodávkou tam, no, dobrý. No v těch zatáčkách tam není příjemný, no. Ale je to paráda, je to prostě paráda. Mně se líbí, že si nemusíme tahat za těma autama, že fakt to jedeš, mrskáš to tam, prostě paráda. Znáš mě, já jsem pro každou špatnost. Taky podle toho jedem. No právě. Ne, je to pěkný, ty zatáčky nahoru byly moc hezký. Prostě paráda. To ještě není konec. Ale mi se líbilo, jak můžeš jet prostě volně, jo? Že tam máš ty 2 prohy, prostě hele, někdo nás předjíždí, je to dobrý, nejsme jenom samotný. No. Tak já jsem ho viděl, jak se na nás tlačí, tak... To já vím, že jsi tam tlačil, ale mě to nevadí. Kamion, ten nám aspoň razí cestu. Jo. Kdyby náhodou. A už jdem dolů. Kam pak se to řítíme? Co ti tam ukazuje navigace? Nevím. No, já jsem si nevšimla totiž, kde jsme, víš. No, blížíme se už k tomu Sarajevu. Nevím, kolik nám zbývá, nějakých 60 asi, nevím, něco takového kilometrů. Takže to jsou asi ty poslední kopce před Sarajevem. Jo, to by možná, že? Jo. Asi. Možná. Ale jako cesta parádní, to je mazec. To je po dlouhé době, co jsme se tak nepořádně svezli, co? No, je to příjemný takhle se. Pořád tam někde něco bylo, nějaké omezení nebo něco? Tady to jede a jede a jede. Prostě krásný. Mám ráda svižnou cestu. No, tak tady je svižná až. Jsi blázen. A já s tebou. No, tak nám asi skončila sranda. Už budeš muset dodržovat zlato. No, radši jo. Tady někde jsem viděl v mapě snad, že by měla být dálnice někde vedle. Pojedeme souběžně? Nevím, asi jo. A stejně jsem radši, že jdeme takhle. Já nechci na po dálnici. by byla nuda. To je nuda. Tam by to Ale zase pro rychlej přesun jako nic jiného ti nezbývá, když máš třeba víc kilometrů. Tak má to svoje, no. Jako všechno. Tohle je prostě lepší. Úplně vidím, co se ti honí v hlavě. A není dobrý, když se takhle usmíváš. Ale jo. Jeďte všichni jeďte. Udělejte si volno. Vyražte kamkoliv do přírody. Čímkoliv. Nic neplánujte, jeďte. Udělejte si to ze dne na den jako my, že si najdete ubytování, razíte tam, něco si najdete k prohlídnutí. Já si myslím, že pro děti zážitek a pro vás taky, protože budete mít nic naplánovaného. Příští rok zase budeme plánovat, viď? Zase ze dne na den jako vždycky. Někam. Ještě se neví kam. Něco vymyslíme. Určitě, nepochybuju. Tohle nás navnadilo. Navnadilo na přírodu, viď? Si chtěl říct. Tak cokoliv, kamkoliv. Jako je to pěkný takhle. Kdykoliv i v létě na zmrzlinu do Strážného, viď? Jasně. To se vyplatí. Tam je nejlepší zmrzlina stejnak. A tady je ta dálnice. Jak jsi říkal, že pojedeme souběžně? No. Podjíždíme ji dokonce. Zajímavý. Mají to řešený, starou silnici nechali nebo udělali. Samý omezení. Zase jedem po dálnici? Ne, nahoru to... No. Jak zajít z poli. Ale zase máme tady prostor. Nikdo tady není. Jo, jako je to krásně volný, to je super. Je to i hezky upravený okolo. Jako překvapuje mě, že nikdo víceméně. Je to pěkný, čistý.
Tamhle tu skálu ořezali. Viděl jsi ten viadukt tam? Neprojížděli jsme po tím, nemíjeli jsme to náhodou. Jak jsme se točili. Nevím. Vidíš, tady máš ještě tady vlevo. Máš ten zátrasový blok na to, aby se nesouvala půda. Pěkný. Myši tam? Myši jsou tady na každém kroku. Jsou, no. Kostelů je promálo. Ale na začátku byly jak kostely, tak mešity byly. A čím jedeme jakoby hloubš, tak vlastně máš pořád mešity. Jako kostelů už dlouho nebylo. Nebo asi aspoň nevybavuju. Nevšimla jsem si, fakt ne. Že si všímám takových věcí. Jsou v menšině. Potůček. Tyjo, kam nás to vede? To nevím. Teď zrovna na to koukám. Počkej, co to jako... Kam mě to vezeš zase? To jako... Jestli tam bude štěrk, já tě už zastřelím. Ty jsi zase dal tu nejkratší, viď? No, to jedeme pořád tak, ale... Ty si tady budeš někdo tam? pojede. Ty no. No hezky, jako kdyby bylo aspoň to silnice jakoby jako v pohodě, ale ona je dost... A jdeš docela dost svižně na to, jak jedeme, že nevíme kam. Jedeme... No, my jsme nezastavili. Proto. Co? No, jako nevím, co budu dělat, až pojede někdo proti. No zrovna teď jsem na to myslela. Tady že nevím, kam uhnem. Nikam. já už jsem bezmocná, normálně už se všemu směju, jako blázen. Tvar, co to je zase za zkratku? Hele, mě se neptej, já to nevím. Zeptej se map.cz. Mapy.cz zkracujou, no. Někdy až moc. Kam jedeme? Ještě že fuj. A už dost normálně. Ty mě chceš vystrašit, viď? Ještě. Kam mě to táhneš? To je ale pěkný krpál teda. No právě o tom přemýšlím, že jako je to dosti náročné, No, i když je to na asfaltu. To vypadá, že to fakt byla zkratka, že se napojíme. No to jsme mohli radši obět. No tady tu hnusárnu jsme mohli fakt obět. To za to snad asi ani nestojí. Já si jenom říkám, že doufám, že tady bude jenom to. Ale stopka, jo, nezastavujeme. Kašli na ní, ty vole, v takovém krpálu. Což je normální. Jedem. Paráda, jedeme dál. Teď bychom měli mít tak pár kilometrů do toho, ne? K těm můstkům skokanským. Jo, už jsme skoro tady. Taky jsme se rozjeli. Jo, to je dobře, ono to chce. Je to paráda prostě, jak dělám, no jedeš a jedeš a jedeš. Ale zájem a jedeš, na té motorce to jde, to je něco jiného než v autě, veď, samozřejmě. Větší prostě zážitek. Krásný.
Mně se líbí to zrychlení, ty na to dupneš a uděláš žen a je si pryč. Už jsme tady. No, tak to jsem zvědavá, jaká tam bude cesta. To jsem zvědavá teda. No. Nic moc. Ale dávej pozor, aby jsme nikam neupsli. Do nějaký děury. Nebo... Hezky, to je krásný. Ale je vidět, že to je opuštěný. No já nevím, tady si sekají trávu. No to sice jo. To tady udržel. No určitě musíme udělat fotičku s motorčičkou a tak dále, no. Krásný můstky. Někoho jsem tam viděl pobíhat. Něco tam dělají. Asi to nějakým způsobem udržujou. Tak zase je to dobrý, tak naše motorčička. Ano, tam pán seká trávu. Křečík na místě, koukám, je to dobré. Je to dobré, vzadu byli nějaký 2 milenci. Super. No, tak další z cílů. Jo, další z cílů byl překonán. To, co jsme řekli, že uděláme, tak jsme udělali. No a teď razíme na to ubytování. Ne, ještě má být ten hotel, ne? Jo, ty myslíš ten zarostlý hotel, jak to měli vedle ty... No, co, když už jsme tady, tak zkoukneme taky, že jo? Tak to víš, že jo, to určitě, to musíme, to jinak nejde. No, tady mají chatky, to mají snad víkendový ze Sarajeva, ne? To tak vypadá. To nevím. Tady napravo tam piknikovali, či co? No, tak třeba to má jako vzrušovej, tady než půjdou na tady ty hotel. Tady doleva. To už jsme blízko, ne? Tady to se bylo ukázané, tak tady máš kousek vlastně. Tohle je ten olympijský hotel Igman přece, co jsme viděli taky na videích, že sem jezdí. Nebej tý Lochny dole, veď tam při tom příjezdu, tak by tady asi stály auta. Ale tím, že tady má nárok jenom motorka, tak je tady motorka naše. Ale zmasakrovaný je to pěkně teda. Jo? Jako, to je síla. Už toho moc nezbylo. To ne, no, tak bydlej tady stromy, no. Výhled je pěkný. Já jsem nahoru nešla. Já nemám ráda výšky. Pěkný kopce. Tak a jedeme teď Sarajevo? Už vlastně ubytování. No já jsem na to zvědavá. Jako psali, že to má vlastní koupelnu, tak jsem fakt na to zvědavá, no. Ty fotky jako to nevypadalo nic moc, to vypadalo jako hodinový hotel. Tak jen doufám, že mě nevezeš do hodinového hotelu. Uvidíme. Zatím ubytování vždycky bylo relativně... No na tu Travnu Goru, ty to byl masakr, ty. To nezapomenu. Vlastně jo, no, ta taky trošku. Ale hele, vyspali jsme se zase, jo, že fakt je, že jsme čekali na vodu, ale jídlo tam třeba měli dobrý. Jo, tak jo, to zase kolo, jo, co jsem si tam dala s tím sýrem, to bylo vynikající. Spíš možná to primárně určený pro někoho jiného, než jsme my. Asi, jako já si myslím, že jo, no. Někomu by se to asi líbilo víc než nám. To jo, my jsme rozmazlený, to je pravda. Rozmazlený, no. Ano, my jsme rozmazlený oba dva. My se přiznáme. My se přiznáme dobrovolně, bez mučení, ano. Tak a tady někde už by to... Tady by to mělo být někde. No, tak budeme hledat. Je to někde... Tady mi říká doleva. Já to tam šoupni, uvidíme. No a teď je to kde jako? No, nevím. Mapa neví. Já už zase ztratila. Podle fotek to vypadalo jak to, co jsme minuli, ale to nás růžový žene nebo někam, něco takového ale úplně jiné. Kam nás to vede? To je... Ale tohle není. No, tak nakonec tam to nebylo dobrý, tak jsme to zrušili a vzali To byla jsme ta růžová tady... budova opravdu a vypadalo to tak, že to je opravdu hodinový hotel. Malinký pokojíček s postýlkama a na chodbě to, ale tady to je nádherný. No, tak jsme konečně na jídle. Ano, vynikajícím. Pivo. Dali jsme si pivo. Ano. Konečně. Ano, vidíte, mám salát, jak jsem si dala předkrm. Já jsem si dala ražniči, Vláďa si dal kuřecí maso.
Dali jsme si kafe, jedno, druhý. Jsme vedle letiště hned. Ano, vedle letiště jsme. Je to příjemný, pěkný. Prošli jsme se městem. Ano. Takový normální město, moderní už relativně. Jo. Nakoupíme si, až půjdeme domů. Odpočineme a zítra zase dál. Ano. Mějte se. Ahoj.